Takže ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska to bude video výjimečně bez Žandy, ale nedá se nic dělat, ona se učí. Takže bude to dneska video můj make-up challenge. Jenže to bude hodně zajímavá challenge, bude to do 3 minut ten můj make-up a já jsem docela zvědavá, bude to určitě masakr, protože já jsem líčím obvykle třeba do divadla třeba klidně i půl hodiny, protože chci, aby jsem prostě byla pěkná, abych šla mezi lidi pěkně. Takže já si myslím, že můžeme jít na to, mám tady na mamčiným mobilu přichystaný stopky, jsou tady 3 minuty. Takže já se tady ještě nachystám jednu takovou moji paletku, mám tady 2 paletky. Tak. Aby jsem to tady měla nachystaný. Takže já si myslím, že můžeme jít na to. Tady tohle je jedna část té paletky. Takže, tak a já pouštím stopky a jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Dobře, stopky začaly, takže já si vezmu míčko na pleť, já už ale si měla mluvit. Rozetřu si ho na pleť. Vezmu si balzám Narty. Takový. V té kuličce určitě ho znáte z předešlých videí. Teďka dáme si tady make-up pod oči. Ještě máme 2 minuty a půl. Tak, mám to. Pod oči máte si to rozmazali. Si to rozmažu. Dneska si make-up asi nebudu dávat, protože... Takže mám to, teďka půjdu na oči, vezmu si můj štěpeček a dneska si to udělám do růžova trošku. Takže dávám si růžový stín na oči. Teď si vezmu jiný štěteček a dám si to do, vezmu si světlejší růžovou, teda trošku tmavější a dám si to do koutku oka. A to stejně si dám pod oko. Tak druhý. Druhý oko, teďka dám druhý očko. Zase do koutku a pod. Tak, tohle bychom měli. Vrátím štěpeček. A jdeme na... Kolik nám zbývá ještě? Minut! Sakra! Půl minuty. No dobře, teď si beru velký štěpeček a dám si tvářenku. Teď si mě to nepovedlo, dívejte, jak mám krásně růžový tvářičky. Tak a teď si musím dát rychle ještě lask. Narty! Tak, Narty! Tak. No, už mě to zvonilo. Takže tuhle challenge jsem asi absolutně zvládla. Fakt.
Nestihla jsem si udělat ani linky. Ale budu to muset ještě trošku zapracovat. Takže teď si udělám make-up, takže si dám řesenku a linky. Samozřejmě už to znáte, že jo. Takže řesenka. Teda do práce, bože můj. My jdeme dneska do divadla na Anděla Páně. Teda do divadla. Pardon, moc se omlouvám, já už jsem dneska nějaká strašně nevolím, v pondělí píšem to z angličtiny. Takže já jsem strašně nervózní. Jdeme do kina na Anděla Páně 2. Strašně moc se těším. Takže já se teď to musím dodělat. Nevím, proč jsem teď dělala challenge, protože nejsem moc hezky nalíčená. Ale vidíte to na mě, že jsem nalíčená, ale jako... Nemoc. Tak, já jsem si tady trošku mázila, takže já to jdu začistit. Dodělám tady tím zvýrazňovačem dostatky na mé pleti. Tak po paměti. Hodně pupínku. Kolem pusy, teď jsem úplně kupinkovaná. Musím to rozetřít. Tak, už jsem si to rozetřela. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, dejte like. Budu moc ráda za odběr a sdílení, jestli mě chcete podpořit. A teď tady je táta. Už odešel. Takže já vám teďka udělám nějaký závěr, jak jsem se nalíčila. Pak jsem si teda po času jsem si dodělala make-up a už se snažím těším na Anděla Páně. Takže teď vám udělám nějaké závěry z mýho make-upu.